Jste všichni mimo. Naladím sametové hromobytí light. Tak tomu já říkám muzika. Hrabě Monte Špeko. Byla to šťastná mladá rodina. Papa, dej mi šokolád. Papa, dej mi pralinky. Monsieur Simpson. Justiční palác. Vězení v pevnosti If. Já nehraju, jsem nevinnej. Vlasti zrádcova žena znovu před oltářem. Ach, myšičko, jen díky tobě jsem se ještě nezbláznil. Kde se tu bereš? Jak je ten tunel asi dlouhý?